Ano, psychomotorický vývoj velmi úzce souvisí nejen se zpíváním, ale i s rozvojem řeči. Některé děti, které bojují s nedokonalou mluvou, jsou zároveň pohybově neohrabané. Neumí kopnout do míče, odfouknout papírovou kuličku, mají stuhlý jazyk, mimické svaly. Vše je potřeba rozhýbat, rozdýchat a uvolnit. Pokud se tyto dovednosti správně a pravidelně rozvíjejí, děti všestranně rozkvetou. Zpěv a pohyb jsou lékem, a to bez nadsázky. Vědecké studie již dlouho prokazují, že komplexní zapojení různých mozkových struktur při zpěvu a pohybu pomáhá u řady poruch a vývojových obtíží. Zapojení mozku při těchto činnostech je tak komplexní, že pomáhá překonávat některé funkční nedostatky, které vedou k uvedeným poruchám. Proto, aby zpěv a pohyb léčil, je třeba ho aplikovat každý den, a to nejlépe několikrát.